Vážení hrdinové, vážení bombazy, epizoda číslo 165 pokračuje další díl vašeho oblíbeného podcastu Bomby k tyči s Richardem a s Jakubem. Jakube, čau, jak se máš? Richard, zdar, mám se dobře. My se ani nemusíme ptát, jak se máme, tím, jak se vidíme pořád často, ale je to dost dobrý. Ta sezóna se rozběhla hodně intenzivně. Ale já jsem to věděl, já to přesně věděl. Tohle je to, že si musím užít každý volný víkend, každý jako volný odpoledne, protože v září to začne a začalo. Jsme rozjetý, baví nás to, jedeme na všech frontách, hezky to máme naplánovaný, všechno srovnaný, Jeden bomby. Jakoby ono sice dává smysl to, co říká, že se pořád vidíme. A víme tak nějak, jak jako vypadáme a co děláme, ale na druhou stranu musí se toho druhého ptát, jak se má. Protože obzvláště dneska je úterý hmm. a dneska je Mezinárodní den duševního zdraví. Fakt? Jo, a to by se mělo řešit, takže Jakube, seš v pohodě, daří se ti, Richard, seš spokojený. Richard jsem v pohodě. Byla krátká dovolená od čtvrtka do pondělí. Byli jsme na Maltě, takže jsem hezky odpočatej a natěšený zase do práce. Musíme poděkovat Tip sportu, protože Sásková kancelář Tip sport je hlavním partnerem podcastu Bomby a děkujeme mu za tohle dlouhodobé a pevné partnerství. Rozjela se naše podzimní show Lexus Bomby Živětu 2023. Jak jako břek jsme v jednom kole, baví nás to, jsme rádi, rozjeli jsme to. Teď vlastně jsou rozjetý všechny projekty, na kterých my děláme a který tady tak nějak běžej. Takže jedem, baví nás to a v tuhle chvíli Použiju tu termín, časová smyčka, s největší pravděpodobností, když nás posloucháte, tak už proběhla zastávka v Pardubicích. Bomby živě. Je to tak, jak říká Richard, my jsme tady už minule zmiňovali, že letos ty bomby živě pojmeme trochu jinak, nebude tam vždy jen jeden host, ale chceme vždycky tři hráče z daného, z daného mužstva. Chceme, aby ta debata na tom pódiu byla trochu, na, ne, byl bych říct na úrovni, ale takového typu jako v hokejové šatně, prostě sranda, pokec a, a chceme, aby tam bylo právě hodně, hodně smíchu. A, takže a, věříme, že se, nám to, že se nám to povede. Doufáme, že všude se nám povede dostat také tři hráče z každého mužstva. Samozřejmě v mužstvech, který nemají úplně dobrý start do sezony to nebude úplně jednoduchý, ale tak uvidíme. a Tenhle problém případně budeme řešit, až nastane. Uh, záznamy téhle rozhovorové části z každé zastávky Bomb Živě, Lexus Bomb Živě Tour budou uh, zase v každé pravidelné epizodě, takže tohle, tahle část se k vám dostane. Uh, rovnou tady máme jedno administrativní sdělení, protože druhou zastávkou po Pardubicích měl být Liberec. Sice ve čtvrtek, ale protože Bílí tygři hrajou následně uh, zápas v Brně, a přejíždějí tam voden dopředu, to znamená, že ve čtvrtek už budou na cestě, tím pádem nemohli bychom dostat tomuhle konceptu brát hráče z kádru, ty zajímavý lidi, který vás teď zajímají a který můžou k té aktuální situaci něco říct, tak bohužel musíme Liberec vyškrtnout, přesunout nakonec tour za poslední plánovanou, to znamená v tuhle chvíli na 23. listopadu. Moc se vám za to omlouváme, protože víme, že řada z vás už ty lístky uh, měli nakoupený, je to pro vás asi trochu čára přes rozpočet. Moc se omlouváme, na druhou stranu, chcem pro vás jenom to nejlepší a pokud chcem dostat té kvalitě bomb živé, kterou jsme teď nastavili, tak jsme se dohodli, že bude lepší to radši přesunout, než to nechávat a dělat to na půl plynu. Je to tak. pro ty z vás, kterým by se náhodou nehodilo to přeložení, tak odpověste na e-mail od GoOutu, který vám už pravděpodobně přišel s oznámením změny data a GoAut, GoOut, respektive my. ty peníze má ještě GoOut, my ještě nemáme, takže GoOut vám, vrátí, vám vrátí peníze. Znova děkujeme. Děkujeme za, za pochopení další zastávky. Potom máme středa 25.10. Praze a hned čtvrtek 26.10. v Plzni. Uh, to bude, bude, to lehký fičák, ale bude to dobrý. Tam ještě hosty řešíme. Uh, v, Praze, v Praze samozřejmě. Praha je taková specifická. Vždycky na bombách v Praze se ptáme, jaký jsou fanoušci v tom sálu a tam je to totálně rozpolcený, uh, že to není vyloženě fanoušci z party, jak by se možná na první dobrou uh, mohlo nabízet. Tam ještě taky obsazení hostů řešíme. Uh, jsme samozřejmě rádi, jak to asi jste poznali z názvu Lexus Bomby, tyči Lexus Bomby živě tur, já to ani sám už nic nepamatuju. tak Lexus je znova s náma tenhle rok, my si tady toho partnerství taky moc vážíme. Richard dostane zase auto, hezky spolepen tentokrát víš, dostane za auto? Dostanu nejnovější rx pětistovku. To je, ten, to to velký SUV? To je to velký SUV, -čko. teď přešlo modernizací faceliftem, a ani nebudu říkat, že nevím, jak se to správně jmenuje, ale je to to nejnovější Nejlepší, nejvybavenější Ericsson. Je to, krásný, je to krásný auto, trochu tě, trochu ti to závidím, no a to je ohraná písnička z loňského roku. A... <laughs> ale Lexus myslí i na naše fanoušky. Už jsme vám to říkali v předchozím díle, teď to zapakujem a až přijde ten správný čas, tak vám řekneme všechny konkrétní informace. Ale do Prahy Lexus pro některý z vás chystá odvoz na akci a odvoz zase z, uh, pátky z akce po Praze. Budete tam mít i malý občerstvení, budete tam mít Lexus Launch před uh, akcí a... Podle mě se chystají zase i vouchery na týdenní zápůjčku Lexusu na všech zastávkách. Podle tebe nebo se chystají? Já doufám, že jo. <laughs> Richard se to, mě, snaží, měli Richard se to snaží prosadit. Takhle, necháme to u této formulace. Přesně tak, přesně tak. Uh, teď jsem tě přerušil, chceš, ještě tě o toho, tom? Do Dobře. Okay. Tak, jedna taková otázka, takový téma, který jsme nakousli v předchozích epizodách, ve smyslu uh, konce Patrika Martince v Kometě. Vyvstala totiž otázka, kdo by měl tohoto trenéra uh, nahradit. A Kometa zatím náhradu nemá a schání, nebo aspoň tvrdí, že se o to snaží. Když si vezmeme, že se teď úplně nedaří, plzním a Plzni a Vítkovicím, Plzeň jenom jedna, Vítkovic je víc, <laughs> tak se ta otázka znovu dostává na světlo světa. Když tyhle trenéři by byli odvolaní, kdo může nastoupit místo nich? Existuje vůbec nějaká náhrada? Jsou v našem prostředí nějaký trenéři, který by byli k dispozici? S Jakubem jsme prošli bývalí nebo aktivní současní trenéry i třeba bez angažmá nebo s nějakým angažmá, který by třeba přicházeli v úvahu. Já teda musím říct, že jsem našel nějakých třeba deset men, ale ve výsledku to jsou jména, který tě jako neupoutají na první dobrou. A který už, už jsou, jako venku z toho kolotoče. A ve výsledku jako zjistíš, že tady opravdu nemáš vyložení něco, co by si řekl, tak tohle je moje první, volba, tohle je na tisíc procent. Vždycky tam jsou nějaký otazníky hmm. kolem těch jmén. Z té selekce jsme vybrali společně s Jakubem asi tři jména, které podle nás by dávali největší smysl. Je tady třeba Pavel Patera, který ještě v uplynulý sezóně byl hlavním trenérem Sparty. V tuhle chvíli je trenérem sedmnáctky. Národního týmu do 17 Národ, let. Národního týmu sedmnáctky. David Čermák, ten zase trénuje osmnáctku u reprezentace. Josef Jandáč, to je jméno, který je aktuálně bez angažmá. Jsou podle tebe tohle jména, který teda by dávali smysl? Tak jak říká Richard, my jsme fakt to prošli a tohle jsme vyhodnotili jako tři jména, který odpovím se na tu otázku znovu asi po... který, který, dá, který, ten smysl dávají. U Pavla je samozřejmě otázka, jakým způsobem utrpěla jeho reputace protože to angažmá na Spartě se úplně nepovedlo. Navíc myslím si, že mu ani moc neprospělo, nebo ty jeho pověsti to, že ve chvíli, kdy on odešel ze Sparty, vyměnil se, přišel místo něj Miloš Hořava, tak najednou Sparta začala vyhrávat, začalo se jí dařit, což samozřejmě ne, neháže Pavla Pater úplně do dobrýho, dobrýho světla. Um, Zároveň další věc, která třeba nehá, neháže Pavla Patro do dobrého světla, je to, že radím Rulík odved skvělou práci loni v Pardubicích, ač po sezóně si to pakoval, ale v pakoval, no, on si to pakoval, teď je trenér národního týmu, ale znovu, když byli spolu v Mladé Boleslavi, kde Mladá Boleslav hrál opravdu krásný hokej, byla, všichni známe ten, ten, zápas v Třinci, kdy Boleslav v sedmém zápase byla poměrně blízko k tomu postupu do finále, byl tam ten incident Pavla tady s rozočím, s okolností se o tom dneska bavíme v rozhovoru s Pavlem Kousalem, dneska s partianským útočníkem v té době, útočníkem právě Bruslařů z mladý Boleslavy, tak ta práce Pavla Patery v Mladé Boleslavi vypadala strašně dobře a i to je asi důvod, proč on dostal to angažmá na Spartě. Ale po zkušenosti, po tom, co Sparta hrála pod Pavlem Paterou, po tom, co Radim Rulík vlastně měl dobrý angažmá v Pardubicích, teď je trenér národního týmu, tak znova si myslím, že to začíná trochu vypadat, že ten úspěch Mladé Boleslavy byl, byla spíš zásluha Radima Rulíka. Znovu nemám tohoto informaci od žádných hráčů, je to jenom věc, kterou já vyhodnocuji vlastně z toho, jak to sleduji. Um, myslím si, že je docela podrobně, relativně zblízka, nevidím úplně dovnitř. Jo, ale takhle vlastně to, co se stalo na tom trenerském kolotoči, takhle bych to ohledně Pavla Patery vyhodnocoval, vyhodnocoval já. David Čermák je trenér, který má hodně trenerských zkušeností skladna. Což loni trénoval Český Budějovice, kde dostal i dostačnaci v Budějovicích, tam se to samozřejmě loni úplně celý nepovedlo. Můžstvo Mužstvo 18 pod Davidem Čermákem na Hlinka Grecky kapu se prezentovalo hodně sympatickým hokejem, což samozřejmě si myslím, jeho kreditu docela přidalo. Na druhou stranu zase mají zkušenosti Davida Čermáka skladná, kdy víme, že vkladně prostě, já nevím, jak to říct, diplomaticky, Uh, úplně netahají, netahají peníze, mají, mají hluboko do kapsy a spíše si pomůžou z vlastních, uh, z vlastních zdrojů a moc tam neutrácí, tak uh, mají tyhle zkušenosti takovou váhu, že byste Davida Čermáka vzali jako hlavního trenéra. To znova, to si musí vyhodnotit uh, nějaký vedení můstva Jo, znova, je to jméno, který ano, možná trochu na první pohled smysl dává. Zase asi to není úplně jméno, z kterého byste byli odvázaný a řekli jste si, jo, skvělý, tak tohle ten trenér prostě hmm, teďka nám pomůže. No a Josef Jandač, no. já upřímně, kdybych si měl sadit tady z těch třech trenérů, kdo první dostane šanci zpátky v extralize, tak to bude Josef Jandač. Protože opravdu je tady tendence vracet se k osvědčeným jménům, což Josef Jandač je já samozřejmě vůči němu mám taky určitý výhrady, ale pořád za sebou nějaký úspěchy má, ať samozřejmě nikdy nedosáhne na, žádnou nejvyšší, metu, ale ty zkušenosti se nedají úplně, úplně smazat. Takže tamto se bude spíš o tom, jestli Josef Jandač bude mít chuť do práce. v vlastně době my nahráváme, tak včera problém vyřešili, nebo ne problém, to jsem řekl špatně, ve Vítkovicích došlo k drobné trenerské změně. Miloš Holen zůstává na pozici hlavního trenéra, skončil jeho asistent Radek Filip, který ho nahrazuje Pavel Trnka, bývalý výborný obránce, v minulosti asistent Jakuba Petra u prvního mužstva Vítkovic a dolů na střídačku se posouvá bývalý výborný útočník. Dnes myslím si, že má titul sportovního manažera Roman, Roman Šimíček. Je to taková kosmetická úprava, znovu já nevidím tam úplně dovnitř. Já asi, když se to, co se týče trenerských změn, tak já jsem větší příznivce toho, když se do toho opravdu řízne. Když se změní trenerský štáb, přijde nový vítr do šatny, hráči najednou mají čistý štít. Uh, nenese, nenese se žádná bagáž z minulosti uh, takže když už se do toho má sáhat, tak já mě, mě by dávalo smysl do toho sáhnout úplně na druhou stranu si nemyslím, že Miloš Hulaň si zaslouží v tohletom bodě sezony být odvolaný. Vím, že to vypadá špatně Vítkovice v tuhle chvíli jsou na posledním místě tabulky, ta prohra 1-0 v Plzni vypadala opravdu špatně ale pořád Miloš Holan tam za poslední roky odved obrovský množství práce. V podstatě je z velké části jeho zásluha, jakým způsobem to muso postavil a jakým způsobem to muso se prezentuje a to, že loni bylo jedno vítězství od postupu do finále Extraligy. Tak si myslím, že by bylo že Miloše Holaně odvolat po Jansk C7 kolo odehráno. Takže myslím si, že by měl Miloš Holan dostat ještě prostor s tím, uh, s tím mužstvem pracovat. Uh, v Plzně samozřejmě bude malinko klidu po vítězství nad Víkovice a 1-0. Uh, myslím si, že se v Plzni trenéři tak jako nadechli. Zároveň, ale si nemyslím, že to je nějaký velký uklidnění. Prostě Plzeň uh, pozbírala konečně nějaký body, ale ty body bude muset, bude sbírat pravidelně. Tohle to není zápas, který Plzeň nějakým způsobem zachránil. Takže uh, když to schrnu, tak vlastně Celá ta myšlenka toho, co jsme, jak jsme s Richardem to zkoumali a vyhodnocovali, je ta, že tady jsme tady několikrát zmínili to, že je prostě personální krize v českém hokeji a je to jak v, v nejvyšším vedení, tak je to prostě i v trenérech. Opravdu je smutný, že tady se recykluje pořád prostě 10, 12, 15 trenérů dokola. Měl by dostat šanci mladý trenér uh, kdekoliv. To už samozřejmě na těch organizacích, aby si to vyhodnotili. Věřím tomu, že všichni mají schopné trenéry v mládeži, u dorostu, u juniorů. A podle mě, stejně jako si říkáme, že na ledě je prostor pro mládí, tak by ten prostor pro mládí měl přijít i na střídece. Hmm. Lehce se mi to říká. Vím, že ty ma ma majitelé, manažeři mají odpovědnost, mají strach z toho, aby se náhodou nespadlo. Samozřejmě ta hrozba té baráže je reálná, ale občas se ten risk musí, musí se do toho riskujít. A když se ta organizace chce někam posunout, tak musí dostat šanci i mladí trenéři. Na druhou stranu, pořád si myslím, že to angažmá v extradovém mužstvu je víc, než trénovat mládežnický má, národák. Ač to možná někomu nepřijde, u té osmnáctky o tom můžeme spekulovat, jo? protože osmnáctka chy se chystá na mistrovství světa, tam je ten vrchol, vrchol jasný. Ale myslím si, že takže uh, když, být, když, když by... beru tak, že máš nějaký angažmá, máš nějaký zaměstnání, který bys prostě v tu chvíli musel zabalit a říct, že tam končíš. A to taky takhle úplně nejde, že Tak to je věc jednání, no. no. To je, jestli řekneš, si přijde Pavel pa hypoteticky na svaz a řekne, hele, mám nabídku z Plzně, uh, tak uh, pustíte mě, oni mu řeknou, jo, nebo ne. A on řekl, jo, dej nám tady dva míče a můžeš jít. <laughs> <laughs> to už je, to je otázka jednání. A spíš já se bavím o tom, jestli vůbec ty trenéři by měli tu motivaci jít na ten svaz a říct, prostě, hele, můžeme to rozvázat, můžeme to ukončit, dohodnout se. A já si myslím, že pořád to extraligový angažmá má větší váhu než trénování mládežnického národáku. Věc ještě Richarda, která teda mimo scénář, který by se, kterou bych rád zmínil, fanoušci Třince mě vyzývali na Twitteru, ať se vyjádřím k tomu, že Vítkovice angažovali francouzského obránce, myslím si, že je to francouzský obránce, Uh, Vegi může se prostě podívat, jak jo, jsem teka, mi to jméno vypadlo, jak obránce podepsali Vítkovice v minulém, uh, týdnu. Uh, což je hráč, který po invazi Ruska na Ukrajinu podepsal smlouvu v KHL. Uh, já s tím samozřejmě absolutně nesouhlasím. Mrzí mě to, že to znovu udělali Vítkovice, který opravdu já mám rád. A uh, máš to jméno, Vegi? Johan Auvitu. Johan Auvitu, snad to říkám správně, je to francouz, že jo? Je to Frank? Jo. A, takže já to samozřejmě odsuzuju. Znova se vracíme k tomu. Já jsem nečetl úplně prohlášení, prohlášení Vítkovic, a, ale oblíbená mantra toho, že trenéři, manažeři a, vybírají hráče podle jejich charakteru, tak a, samozřejmě tenhle ten hráč by měl být okamžitě škrtnutej. Takže a, já samozřejmě s tím absolutně nesouhlasím, že hráči, který po invazi. Ruska na Ukrajinu, podepsali smlouvy v KHL, dali tím jasně najevu, že jim je jedno, co se děje, jak lidi umírají, ale že je zajímá jenom, kolik udělají peněz, aby dostávali druhý šance. Bohužel Vítkovice druhou šanci takovýmu hráči dávají. Těžký, nejenom, že se Vítkovice typoval a na titul a dal si jim smrti, tak ne tady, ale OK, já doufám, že si, jako, že si uvědomujete, že my se tady snažíme být objektivní. Mm. Jo, A když jsme jako náš v úvozovkách s tak Vítkovicím, tak víte, že dva roky zpátky jsme si z nich možná trochu utahovali. Chvilku jsme byli znepřátelení s, s marketingovým oddělením. Dneska už je všechno samozřejmě válečná sekera zakopaná, ale, ale ve chvíli, kdy jsme Výtkovici začali hrát dobře, začali jsme být pozitivní. Myslím si, že jsme o Vítkovicích mluvili jen pozitivně v posledních po ro, posledním roce, roce a půl, a, ale samozřejmě ve chvíli, kdy prostě to vedení udělá takovýhle krok, s kterým my nesouhlasíme, tak jsme prostě připraveni to tady znova otevřeně říct. Pojďme na chvíli vrubočit od hokejového dění a vraťme se k naší hokejový show na O2TV Sport Bomby na ledu. Každý týden to vychází ve středu na o TV Sport a s mírným spožděním se pak na to můžete podívat i na našem bonusovém kanále herohero.co lomeno bomby k tyči. Hodně se tomu teď věnujem, dost nás to naplňuje. Je to práce, protože v televizi je to trochu něco jiného než práce na podcastu, ale i tohle máme rádi, tu diverzitu. Diverzitu? Uh, je to, jak říká, je to jak říká Richard, a... Uh, pro ty, který byste náhodou, nevěděli, myslím si, že z našich posluchačů to bude málo, vycházíme každou středu na Auto TV Sport. Budeme, no v rámci dohody toho, že vlastně budeme působit v na pořadu, tak jsme domluvili to, že každá epizoda s mírným spožděním vyjde i na našem kanále na herohero.co. Teď to máme nastavené, že každou neděli. Takže vy, který nemáte Auto TV Sport, tak pokud se s náma na Hero Hero, tak se na tuhle show taky můžete, podívat. Co mě teda zatím nejvíc baví na tom, Richarde, je ta neuvěřitelná ochota hostů. Jo? A samozřejmě vy, co jste viděli nějaký díly, tak vidíte, že možná jdeme občas se vtipa, s vtipama s Richardem na hranu a už se k nám dostane reakce, ty to je moc a co si ty hráči jako budou myslet a tak. A my vám upřímně řekneme, že ty hráči se těm vtipům, neříkám, že směl úplně nejvíc, ale jsou absolutně v pohodě z toho, že si, s uděláme, si z nich uděláme srandu. Martyn Luczyński Asi tady patří označení ikona českého hokeje. Naprosto v pohodě, když jsme si udělali z něj srandu. I se tomu zasmál říkal, že to, že to je skvělý, že přesně to v českém hokeji chybělo. Honza Mandát, asi se ten forek postřehli na, naši, na našich sociálních sítích, ten taky se smál. Robert Říčka, ve chvíli, kdy jsme si z něj udělali tak trochu srandu, že nechal puk za sebou při nájezdu, tak nám hned psal, jo, to jsem si zasloužil, je to vtipný kluci, co děláte. Takže. Já jsem strašně rád té otevřenosti, který se nám dostává od toho hokejového prostředí a, a hlavně od těch hostů, který a, si myslím, že dobře pochopili, že se snažíme prostě vytvářet a, zajímavý, hlavně zábavný pořad, který se motá kolem hokeje a věřím tomu, že i dalším divákům, posluchačům možná, jestli to někdo poslouchá, na to někdo kouká bez obrazu, a se to, co dáváme dohromady, líbí. Máme takovou lehce zpětnou vazbu, že, byste, že by řada diváků chtěla v tom pořadě trochu víc rozebírání aktuálního dění. A je to věc, o které se bavíme s Richardem a pokusíme se to nějakým způsobem do toho pořadu, pořadu začanit. Partnerem dnešní epizody je znovu společnost Kaufland, to sdělení je stejný jako minule. Pokud chcete podpořit malý klub ve vašem regionu, právě Kaufland vám k tomu dává jedinečnou příležitost. Kaufland rozdá ceny v hodnotě 10 milionů korun v rámci akce Puky pomáhají. Do 24. října můžete ve všech prodejnách Kaufland hlasovat pro svůj oblíbený lokální klub. Celá republika je rozdělena do 27 regionů a po konci se vyhlásí nejlepší tři z každého regionu. První místo, účast na dvoudenním turnaji a roční příspěvek na mzdu trenéra mládeže ve výši 120 000 korun a sada dresů. Druhé místo, hokejové vybavení pro mládežnickou kategorii v hodnotě 50 000 korun. Třetí místo, výživa v hodnotě 25 000 korun. Na prodejnách nelze hlasovat pro extraligové kluby, aby se vyhnulo tomu, aby se zamezilo tomu, že to vyhraje třeba Sparta, nebo Kometa, nebo Třinec, který to samozřejmě nepotřebují. Pokud jim i tak ale chcete dát hlas, tak pro extraligové kluby můžete hlasovat na kaufland.cz lomeno Puky pomáhají. Boom, let's go. Pomáháme, kupujeme, hazíme žetonky. S Radkem Gudasem se vidíme prostřednictvím fotografie nad uh, umístěnými. Ne, on je takový děsivý trochu, jako tam běží, je životní velikosti, vejt ten, ty, a ty výřezy, už uh, no to je tady, <laughs> s těma fousama. Přesně. Tak, zápas České Budějovice Liberec. Liberec vyhrál 4-3 v prodloužení golem Tomáše Filipyho ve 36. sekundě nastaveného času. Tam asi proběhnul jeden z klíčových momentů, vzhledem k tomu, že to předcházelo tomu rozhodujícímu gólu, tak to byl faul nefaul, jak se tomu by možná dalo říct. Tomáš Filipy brání Milana Douderu, snaží se ho rozhodit svojí hokejkou. Doudera padá a Filip jede do, proti, do protiútoku s Oskarem Flynnem a rozhoduje utkání. Podle rozhodčích bylo všechno v pohodě. Podle disciplinárky to bylo v pohodě, ale naopak Viktor Ujčík, její předseda, nakonec potrestal Douderu za přifilmovaný pát. Ten trest bylo 10% z jeho platu. Jak si to viděl ty, Jakube? Hodně diskutovaná událost. Viděl jsem, že na Twitteru se kolem toho vznesla solidní debata. Možná na hokejový poměry se tohoto moc neděje. Složitá situace pro rozhodčí. V první řadě uh, klobouk dolů pr před rozhodčíma, že se rozhodli vlastně. Kdyby vyloučili Tomáše Filipa, tak mi přijde, že to je pro ně taková, jakoby, bezpečnější uh, varianta. Jo, oni, oni uh, dají jinou musu přeslovku, tam stopleme klidně dalo píchnout. Ten pád, samozřejmě, Milana Doudery, nevypadá úplně dobře. Uh, já. Nevím, to samozřejmě ví moc, dobře, ví moc, dobře, jenom on. Já vlastně z toho, jak ho znám jako hráče, tak si nemyslím, že by, že by filmoval. Ano, možná ten jeho pád nějaký známky filmování, filmování nese, ale uh, každopádně já si myslím, že v tom zápase to ty rozhodčí vyhodnotili správně. Co mě se nelíbí, jo, co mě se vlastně nelíbí, uh, no takhle, jestli, jestli Milan Doudera, filmoval, tak vlastně největší trest za to filmování pro Milana Doudera je to, že ta hra se otočila a Budějovice vyfasovali rozhodující gol. To, to je, v případě, že opravdu Milan Doudera filmoval. Mně se nelíbí takový pomyslný jako zdvojení trestu. Mně to, mně to působí, jak kdyby teď jakoby komise rozhodčích a disciplinárka najednou viděli tenhle ten moment a, a řeknou si, tak teď ukážeme, jak vlastně všichni za sebou stojíme a že všichni jsme souhlasíme s tím rozhodnutím. Jo? Uh, Láďa Pešina vydala prohlášení, že rozhody správně v té situaci. Jo? Což uh, asi ze své pozice by měl dělat, jsem s tím a jsem s tím, jsem s tím i, v, i v pohodě. Ale prostě mně se nelíbí to, že ten Milan Dudra dostane pokutu 10% splatu. Protože on v tom zápase vyloučený nebyl a dneska přece disciplinárka řeší věci jenom na základě podnětů z klubů. Ne, já nevím, jestli tady přišel podnět z klubu. já jsem, já jsem četl ty zprávy o tom, že uh, Milan nebo tu tiskovou zprávu nebo na různých webech oznámení, že Milan dostává 10% splatu, nikde vlastně nebylo psaný na základě čeho se tím, uh, tímhle tohle situací disciplinárka zabývala. Jo? A to mi chcete říct, že z toho všeho, co se vás, vlastně, že bavíme se o to, že, že Viktor Ujčík trénuje její hlavu a že vlastně nemá, ne, nemá moc času na práci pro disciplinárku. A on řeší v největší množství jenom případy, kdy kluby dají podnět. Tady asi ten podnět nepřišel. Takže tohle to je zákrok, na který Viktor Učík měl čas si ho sám vyzobnout, nebo někdo pro něj mu to vyzobnul, a řekl si, tak teďka ho tady potrestám. Je tohle opravdu ten zákrok, na kterým budeme ukazovat, že disciplinárka funguje i bez toho, aby, přišel, aby musel přijít nějaký podnět? Mně to fakt přijde, jak kdyby celá ta prostě ten, ten aparát tady toho od rozhodčího po disciplinárku se všichni tak jako v tu chvíli, tak využijeme a potvrdíme si navzájem, že vlastně to, že jsme to udělali dobře. Mně se to prostě nelíbí těch 10% pro na Douderu. To pro tak zkušený hráče a, a znova ten trest pro, ten ně byl obrovský, jenom to, že Budějovice dostali, dostali ten gol. No, a, a fakt... A, já, já znovu, já rozumím tomu, že větší profesionalizace práce disciplinární komise by stála strašně peněz. Já to chápu. Ale pořád, podle mě, prostě to, jak to funguje dneska, je naprosto nedůstojní tomu, že se bavíme o nejvyšší hokejové lize, která má být výstavní skříň českého hokeje. A my vlastně disciplinárka si veme sama od sebe sama od sebe potrestá jeden zákrok a vybere si zrovna nafilmovaný pád? No, protože to bylo součástí té akce, které, kterou no, proto, přeskomával. protože, vši, protože všichni viděli. Protože nejen to bylo na Twitteru, nejen to všichni řešili. Tak proto to bylo vidět, tak, tak, to, tak si toho všimli, že jo. Ale práce disciplinárky má být ta, jak se to jmenuje v Americe. To je taky docela zajímavý, jo. U nás je to disciplinárka, což jakoby na tebe, na tebe působí, že to je policie. Hmm. Říkám to správně. Jo, je to taková policie toho, co se děje na ledě, jo. Jak se v Americe? Department of Player Safety. Bezpečí hráčů. Já vím, že zase v Americe umí, tomu, umí těm věcem dát správný název. Hmm. Ale opravdu to, ty rozhodnutí ty dis, disciplinárky nebo to Department of Player Safety, hráčského bezpečí, pro těch to kdo třeba neumí tolik anglicky, tak ty rozhodnutí disciplinárky jsou o tom, že chtějí vymítit zákroky, kterým vzniká nebezpečí toho, že se někdo na ledě zraní. To je, podle mě, tady zase u nás v našem prostředí absolutní nepochopení toho, jak má fungovat disciplinární komise. A tohle to, že dostane, dostane uh, Milan Doudera 10% splatu za to, že údajně naformoval pád, což ano, ano, možná to tam bylo vidět. Možná to tam bylo. To ví jenom on nejlíp tak to není něco, čím by měla disciplinární komise ztrácet čas, aby měla hledat ty zákroky, které nejsou na první pohled vidět, který hrozí tím, že se hráčům něco stane na ledě. Já sám teda, když jsem se na to zpětně koukal, a nevím, jestli je to vůbec z těch záběrů možný vypozorovat, já si nejsem stoprocentně jistý, jestli ta hokejka Filipyho se třeba dotkla do Brusle nebo ne. Jestli fakt jsi si stoprocentně jistý, že ji měl jenom ve vzduchu. Ale z těch záběrů to podle mě není vidět. Je tam, ano, jsou tam elementy toho. To znamená, v tu chvíli, ty rozhodčí opravdu to viděli nejlíp, a jak říkáš ty, asi byli přesvědčeni, že to viděli správně, ale jak kdyby se na to ze záznamu koukal, tam to může být přece nepatrný klepnutí do Brusle, která ti rozhodí. Je to odvaha pro rozhodčí, že to, že to, že to nepískly. Opravdu oh, ob někde kritizujeme. Já si myslím, že to vyhodnotili správně. Jo, více mě si myslím, že tu situaci by si obhájili na obě dvě, obě, dvě, obě dvě strany, jo? Já vlastně nemám s tím, nemám s tím problém. Jo. Jasně, ale v tu chvíli nejseš ani schopný se 100% slozou určit, jestli ten páter opravdu byl přifilmovaný, nebo ne. Jasný. Tam, Pokud bys to bral z těch záběrů. Přesně tak, přesně tak. Mně prostě přijde blbý, že tenhle ten zákrok si vybere disciplinárka z toho všeho, co se děje, a sama od sebe, bez toho, aby někdo dával nějaký podnět, tak potrestá toho hráče. To mně přijde nesmysl. Jakoby posledně si zmiňoval, jdeme dál. Yes. Má k tomu všechno. Yeah. Uh, Lukáš Pech a Milan Gulaš. Důležitý součásti Českých Budějovic. Říkali jsme, že Český Budějovice naštěstí v těch předchozích zápasech šlapali i bez jejich bodového přídělu. Guli ten už se teda rozjel. Protože proti Liberci, gol a nahrávka, proti Litvínovu, gol a asistence a celkem šest kanadských bodů v posledních čtyřech zápasech. Zároveň Milan Guláš dosáhnul svého šestistýho bodu v Extralize. Krásný číslo, kolatý číslo, takže pochopitelně gratulujem. Když jsme u toho, Milan Guláš je třetím nejproduktivnějším aktivním hráčem Extraligy. Uh, Druhý je uh, třinecký Martin Růžička. Na třetím místě je Lukáš Pech. Na prvním místě. Jo, sorry, na první já jsem šel od třetího, od třetího na první. Na prvním místě uh, jeho spoluhráč uh, Lukáš Pech, 740 bodů. Přesto teda, zatímco se guláš rozjel, tak Lukáš Pech ještě ne. Proti Liberci dával první gol sezóny a zatím má teda 1 plus 1 v dosavadních devíti odehraných zápasech. Držíme mu palce, ať se rozjede, ať se nabombí, protože je to samozřejmě taky přítel programu. Mimochodem, další čísla, Pecháček odehrál 1063 zápasů v Extralize. To je samozřejmě hodně. Na druhou stranu, k Viktoru Hýblovi, který má 1276, tak mu chybí ještě... Ne, to se nestane. Je, jako když já jsem se na to koukal. Ne. Teď Lukášovi Pechovi je 40 let a hraje 23. sezónu v Extralize. Nestane se to rychle, nestane se to. No. Ale jenom, kdybys to jako měl říct číslama, tak vlastně je to pro něj 4 až 5 sezon, který by ještě musel odehrát. No, to, to tě nestane se to. A by, musely by, museli být kompletní ty sezóny. Nestane se to. Uh, podle mě Lukáš Pech je teďka třetí sezonu v Budějovicích. Já mám pocit, že podepsal smlouvu na 4 roky, když tam šel ze Sparty. a uh, uh, Samozřejmě je i za, no, začátek sezóny, starším hráčům to občas trochu trvá, se rozjedou, ale uh, samozřejmě ta... Uh, No, prostě já si nemyslím, že, že musel by se výrazně probrat v letošní sezóně. A já, znamená, já ho nechci vůbec schazovat, jako jo, ale samozřejmě musíte, musíme se koukat na to objektivně a věřím tomu, že on na to kouká objektivně. Neuvěřitelná kariéra. 23. sezóna, fakt 40 let, 740 kanadských bodů klobouk dolů. Já jsem ho absolutně nesnášel, to jsme tady několikrát se o tom bavili. <laughs> Těžký hráč pro kterýmu se prostě hrálo. Ale možná tady prostě už to může být takový začátek konce. To neznamená, že by měl okamžitě skončit. On pořád bude platný pro Budějovice, ale už to třeba nebude v té primární roli, jako to bylo v těch minulých sezónách. Bude to trochu, trochu níž v sestavě, pořád platný hráč, ale opravdu uh, vypadá to je na čase a vypadá to, že Budějovice našli hráče, který dokážou uh, vystoupit do předu té řady, a to mužstvo, dál, který budou mladší než Lukáš Pech a je tam perspektiva, že to bude do řady dalších sezon. Ty vždycky potřebuješ nějaký srovnání, aby si vůbec jako uvědomil souvislosti. Protože teď, když, když normálně řekneš to číslo Viktora Hýbla od zápasů, tak si řekneš, OK, je to jenom číslo. Ale v tuhle chvíli s Lukášem Pechem vidíš jak brutální a jako nedostižný to je. Je Tam ale jde o to, že Lukáš Pech, podle mě, se on ráno do té ex, Extraligy proniknul až podle mě třeba ve 22, 23, že on tam fakt ztratil 3-4 sezony na začátku. Já nevím teď, kdy Viktor Hýbl začal hrát, ale tam si myslím, že jako má ten Lukáš Pech handicap, no. Ale tím, že strávil celou sezonu, celou, celou kariéru v Extralize, tak um, mohl Vždy. atakovat toho Viktora Hýbla, ale tam prostě těch pár sezon na začátku kariéry mu tam chybí. Tak když si o 40 teď 23, jak máš 17. No ale on tam podle mě má... 17 letech, ale měl první dvě sezóny, kde odehrál třeba 7, 4 zápasy. Tam, tam teprve jako začínal. No. Až od, nějakého od třetího roku začal mít jako větší čísla. Já no. si myslím, že to byl až díl, až to prostě ve, ve no, ve 22 nebo někdy, ale já to nevím jistě prostě. Podívejte se na ty statistiky, tam prostě těch pár, pár sezon na začátku mu chybí. OK. České derby, Hradec Pardubice, pro mě asi nejzajímavější utkání neděle, byť tam bylo spousta zajímavých mačů. Je to hodně vyhrocený, ostře sledovaný, a asi jako nejvyhrocenější krajský derby, který vůbec jako existuje. Možná trochu překvapivě teda v Hradci nebylo vyprodáno. Já si říkám vzhledem k tomu, kolik lidí sleduje Pardubice, kolik lidí teď už i chodí na Hradec, jak se vůbec může stát, že derby není vyprodaný. Já mě to taky překvapilo, Richard, no? Mě to taky překvapilo, a nevím, co k tomu dá říct, no. Já vím, že zase zase. A to je věc: pardubice, znamená, jsme, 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 u toho, jsme u toho zpátky. Jo. Uh, já jsem opravdu rád to, co pardubickí fanoušci vytváří kolem hokeje. Mně přijde, že pardubice jsou taková jediná. OK, já jsem na sociálních sítích, já jsem na Instagramu a já jsem na Twitteru. Já nejsem na Facebooku, tam jsem tam už ne, tam nejsem v podstatě. Mám profil, ale nechodím tam vůbec. Takže sleduju hlavně Twitter a přijde mi, že na Twitteru je opravdu jediné, jediný mužstvo, který tam má fanouškovskou prezenci a to jsou Pardubice. A ano, někdy těch fanoušků je moc. Já vím, že některý mě mají v zubech, naprosto v pořádku, asi na to máte právo, to si vy musíte vyhodnotit. Ale líbí se mi, co prostě pardubáci dělají kolem hokeje. Oni dělají obrovskou službu extralize, protože oni vytváří to, že se o tom hokeji na ty sociální sítě mluví oni tam přispívají, ano, primárně samozřejmě řeší svoje zápasy, to, což je pochopitelný, ale i tak uh, vytváří nějakou, uh, nějaký ruch kolem extraligy, což uh, třeba tohleto my tomu fotbalu můžeme jenom závidět. No na to máš po každém víkendu najednou ten fotbal, to vidíš, všichni se k tomu vyjadřují svoje názory k tomu dávají. Jsou tam debaty někdy lepší úrovně, někdy horší úrovně, ale prostě je vidět, že to ty lidi zajímá, že se o tom baví. A mě tohle hodně toho hokeje na těch sociálních sítích, nebo na tom Twitteru konkrétně, je to tam chybí. A dělají to pro jedno Pardubice a znova za to vám vám děkuju, že to trochu uh, víříte ten prach kolem, uh, kolem extraligy. Každopádně je teda divný když byly volné lísky v Hradci Králové, že jste tam pardubáci nejeli. Oni se asi počkají na derby do Pardubic. Ne, oni si počkají na bomby živě v Pardubicí ve čtvrtek. Vole. <laughs> <laughs> uh, no, Pardubice vyhráli 4-2. Hradci nepomohlo ani uh, vrácení se Patrika Bartošáka do brány po zranění. Tohle je výcud z asi nejzajímavějších uh, momentů utkání. Krásný gol teda Martina Kauta při jeho premiéře. Hned takovou raketu, jakou tam vyslal. Krásný ne gol. Neuvěřitelný. Přehled, zpracování, i ta střela přes toho obránce. Byl to vikejř. Byl to byl To Bylo to, to úplně jako do rohu, ale... Krásný, krásná střela. Jako střela jako ta rychlost zpracování a, a střely klobouk dolů. Tomáš Vondráček, by tenhle moment si mě musel přehrávat celou noc. Ne? Podle mě, potom tom nahození, který přišlo, tak... Vondrc snad na třikrát, na třikrát na tři a nakonec to tam, nakonec to tam dostal ten půk do brány. Jako ten byl, Vondrc je podle mě neodslonitelný. Uh, neodclonitelný. Podle mě Vondrc absolutně musí milovat Venca Varadě. To je přesně, budok, přesně, stroj. Jo, a stroj a poslouchá, nevodnouvá prostě, uh, co mu řekneš, to udělá, k tomu ti občas prostě přidá nějaký kanadský bod. A jo, já se tomu nedivím prostě, no, jako Vondrce jako vlastně jednoho z nejpoctivějších hráčů, který jsem kdy, který jsem kdy uh, viděl, myslím si, že v postup na své kariéry si uvědomil, že musím malinko šlapat více do obrany, ale strašně důležitý hráč dneska pro Pardubice. Ano, víc má podle mě 0% podkožního tuku. To má, no. Minus, nebo je, minus. Myslím, mě dá cheeseburger, podle mě. <laughs> Každopádně emoce vzbudil hned první gol, respektive teč Tomáše Zohornej po nahození Ondřeje Vály, kde z těch záběrů, který byly k dispozici, tak bylo vidět, nebo zdálo se opticky, že Tomáš Zohorná tečoval kotouč nad úrovní horní tečky. Což samozřejmě je v rozporu s pravidlama, proč by ten gol měl být uznaný, ale rozhodčí ho uznali. Přítel programu, David pospíšil to, krásně ukázal takovou jako optikou ve studiu, že ta kamera může v podstatě být nad tou úrovní té tyčky a ono ti pak jako připadá, že to, jde, že to jde mimo hmm. a že rozhočí ve chvíli, kdy to mají těžký, tak ve sporných momentech, pokud se přikloní k tomu gólu, což je ta věc, kterou ty chceš vidět, tak je to vlastně dobře. Bejt spíš kladnej, než záporný. To znamená spíš ty góly přisuzovat, i když si nejseš úplně jistý, že to tak mělo být a že to bylo čistý. Jo, to docela dává logiku, tady ta myšlenka. Když si jako vlastně na hraně, tak spíš uznat, než neuznat. To se no. mi líbí, tady to uvažování. No. A já jsem to řekl špatně, ta kamera musela být pod hranicí horní tyčky, protože ty se koukáš, jako vzduchu a pak ti přijde, že ta hokejka Chápu. je nad úrovní ty tyčky. Chápu. Um, jdeme dál. Um, <laughs> Jeremy Blaine gol. <laughs> Jeremy Blaine, to je taky jako stroj, on jeden gol dal, na další přihrál a jako obránce, On bodoval v sedmi z dosavadních devíti zápasů a dohromady má jedenáct bodů. Tam to taky jako neuvěřitelně funguje. Koho si ty sledoval a jak si tohle z toho utkání sledoval? Co se ti tam nejvíc líbilo? No mě opravdu mě začínají lehce a nebudu to přehánět, ne, dě, ne, děsit, ale to se, to se používá v zase, zase jako výraz, a děsit pozitivního slova smyslu Pardubice. Protože když se podíváš na, na tři zápasy, myslím si, že jsou to teďka poslední tři zápasy, tak Pardubice v ani v jednom z těch zápasů neměli úplně jako jasnou pozici, ale vždycky dokázali najít cestu. Jo? A bavíme se o zápase teďka v Hradci, samozřejmě těžký utkání, derby na ladě obrovského rivala, Pardubice tam vyhrál, 4-2. Bavíme se o zápase v Liberci, který teda Pardubice na nájezdy prohráli si myslím teďka. Každopádně Pardubice prohrávali ten zápas a znova golem v poslední minutě krásná žabička přes celý obraný pásmo uh, Lukáš radil na Tomáše Hiku ten prostě z jedničky to trefí přesně nahoru tak, aby na to brankář nedosáhl a zase Pardubice získají z toho zápasu aspoň aspoň bod. Liberec, uh, každopádně Liberec nakonec, sice Pardubice ten zápas nakonec prohráli každopádně dokázali se do toho zápasu vrátit znovu. Těžká situace v poslední minutě, krásná kombinace a, a Pardubice z toho zápasu mají aspoň bod. Pak máte domácí zápas s Kometou, kdy Pardubice vedou 3-0, během 4 minut si nechají dát tři góly, což je jako trestu hodný, ale znova ve třetí třetině Pardubice najdou cestu a ten zápas zvrátí na svoji stranu. To mně přijde vlastně jako nejděsivější na tom, nebo samozřejmě bylo by děsivý to, kdyby Pardubice každému dávali příděly, ale mnohem větší hodnota je v tom, že i když ten zápas je vyrovnaný, i když se nevyvíjí dobře, tak Pardubice najdou cestu k tomu ty body získat. Radek Smoleňák uh, už je útočníkem Kladna. V pátek hrál první zápas s chudou okolností proti Hradci ze kterého nakladno odešel, v neděli druhý zápas v Mladý Boleslavi a hned v bolce dva góly a druhý vítězný. Dobrý začátek, si myslím, v dresu rytířů. ho rozlučkový video, který jsem před pár dnama viděl na sociálních sítích Mountfieldu. Tak jako ono to má zhruba tři minuty a ty se tak jako na to koukáš, koukáš, říkáš si dobrý, co tam všechno řekne. A ta poslední zhruba tři čtvrtě minutka, mě teda jako úplně rozsekala. Tam se to přeplo, smoly se dojal, tak si říkám, kde to najednou v sobě jako našel. Takový to, takový to dojetí. A opravdu jako mě to, mě, to, teda dostalo, chytlo mě to. Skoro jsem si i říkal, že s, tím, že s tím, koncem ty různé věci, které se tam jako v děly, děli, ať už jako z různých důvodů prostě víme, že Smoly už tolik jako nehrál, tak z tohohle videa všem musí být jasný, že se mu v líbilo, že si to tam oblíbil, nejenom jako klub, i jako prostředí. Protože samozřejmě víme, když u nás byl hostem jednoho vůbec jako z prvních dílů našeho podcastu, tak dokonce i volal manželce, která zrovna s kočárkem byla na procházce, takže i z toho rodinného hlediska to tam bylo fajn. Takže Radek Smoleňák je borec? Už <laughs> já to tady odmluvím dokonce asi sámenska, podle mě. Teď teda nakladně v Hradci strávil necelých Šest sezon z toho, čtyři dělal kapitána. Prostě s tím prostředím srost, no. Jako šest let je hodně. Já jsem byl v Brně 5,5. Ne, 5,5 snad byl. A jako to je dlouhá doba být na jednom místě. Navíc prostě Radex Smoleník tam zažil výborné sezóny. A myslím si, že to celý vyvrcholo tou loňskou, kdy Radex došel až do finále. Ať třeba Radex Smoleník neměl možná tolik prostoru, kolik si představoval. Každopádně těch 6 let. 6 let na jednom místě v. V životě hokejisty, je dneska už rarita, a myslím si, že když hráč někde vydrží tak dlouho, tak cítí opravdu podpora, podporu toho, toho města, těch fanoušků, a když se potom odchází, tak je to takový smutný. Takže já naprosto chápu toho, že Radek mohl nějak byl dojatý při tom, při tom odchodu. mě se taky z Brna tenkrát neodcházel úplně, úplně lehce, ale takovej je hokejovej život ale zase dobře pro něj, že dostane šanci ještě někde jinde, vrací se nakladno, Kladno, kde pro vrcholový hokej vyrost, ve druhém zápase hned rozhod o vítězství Kladno v Mladé Boleslavy, důležitý body Prokladno, takže je vidět, že ještě něco v nádrži má a že ještě může být platný extraligový hokejista. Máš taky něco v nádrži, nebo už jsi byl na záchodě dneska? Já už jsem byl na záchodě dneska. <laughs> V Radci Králové jedna důležitá stopa v podobě Adama Novotnýho, historicky nejmladšího střelce extraligy v 15 letech, 10 měsících a 23 dnech, ještě loni hrál v dorostu, což je na tom úplně jako nejvtipnější. V neděli nastoupil i k druhému zápasu proti Pardubicím, zrovna v derby. Podle mě pro tak uh, mladýho kluka, který ještě jako pár dní zpátky vůbec nevěděl, že v extralize nastoupíš, podle mě nemůžeš najít exponovanější utkání, než zrovna tohle, kde si podle mě vyzkoušíš jako všechno. Atmosféru, od lidí, to, jak ty dva týmy jdou proti sobě, jako všechno. A on to jako pocítil od Ondry Ten zákrok, ten strom, dá se to tak asi nazvat, tenhle, ten zákrok, který jako byl čistý, tak tam ho dobře jako přivítal v dospělém hokeji. Ve čtvrtý formaci nastoupil Adam Novotnej s Petrem Moravcem, který mu je 20 let a s Matějem Chalupou, 25 letým. Tyhle tyhle mladíci v zápase stíhali tempo zbytku. V tuhle chvíli si jako říká, že ve chvíli, kdy si před chvílí nevěděli si Adama Novotnů. V tuhle otru... chvíli, ve chvíli si říká, že před chvílí si nevěděl? Hodíš tam prostě kluka, který ti má jako vyplnit mezeru a vidíš jako, že stíhá, tak co to teda znamená? Máš tady teda ty kluky, který jsou už jako dostatečný pro extraligu, máš vodkať uh, brát a měl bys teda dávat těmhle mladým hráčům prostor a je to správně, když vidíš, že pak v zápase v vozovkách stíhají? No, takhle, malí hráči mají dostávat prostor. Samozřejmě to, že hraje 15 letý kluk, je, na, jako je extrém. Uh, jsem rád, že dal gol, samozřejmě Adam, Adam obrovsky talentovaný, já samozřejmě jsem ho ještě neviděl, ale samozřejmě jako kámeného čísla, tím ti mladí hráči v, vynikají, že mezi svýma vrstevníky nebo někdy i mezi staršíma hráčema dokážou být produktivní. Sem spadá Adam Novotný. jsem uh, jenom, jenom, dobře, že nastoupil. Uh, každopádně si nemyslím, že pro jeho hokejový růst by bylo dobrý, ač to je asi nepopulární myšlenka, aby 15 letý kluk dlouhodobě hrál v Já si myslím, že to může zafungovat takhle jeden, dva, možná tři zápasy, ale pořád opravdu tomu klukovi je 15 let. A on potřebuje teďka být, uh, uh, myslím si, mezi vrstevníkama nebo hráčema, který jsou Uh, samozřejmě on je lepší než v jeho vrstevníci, tak hraje se staršíma hráčem, ale je pořád rozdíl hrát mezi 18 19 letým juniorům a proti 30 letým chlapům. Jo, takže já jsem rád, že dostal šanci, že si dal ten gol, je to skvělý, ale myslím si, že by měla být hlavní myšlenka dostat do zpátky mezi juniory, ať hraje tam, ať tam vyniká, ať tam klidně má prostě průměr dva body na zápas, ale stráví tam celou, celou sezonu a má nějakou identitu s tím svým uh, mužstvem. Jo, pořád je důležité, aby ty hráči byli v pozitivním prostředí pro vývoj. Což hradec hraje nahoře zatím, dá se předpokládat, že tam bude držet většinu sezóny, což by mohlo být, to, jak to říkám, to pozitivní prostředí pro vývoj. Ale já si pořád myslím, že na to 15. Letého kluka je to moc, aby dlouhodobě hrál v extralize. Bylo to moc i na Edu v 17 letech. Jo? A jak vidíme v Plzni, my samozřejmě tady jsme chválili Adama Benáka, chválili jsme Adama Jeříčka, tak Plzeň dneska uh, poslední dva zápasy ani Adama Benáka, Ada, ani Adama Jiříčka do sestavy nedala. A já si myslím, že to je správný tah. A není to o tom, že by ty kluci byli špatní. O tom to opravdu není. Uh, je to o tom, že, že Adam Benáček který mu je 16, Adamu Jiříčkovi je 17. Proč se všichni jmenují Adam, to já vůbec nevím. Tak opravdu pro takhle mladý hráče ta extraliga je hodně. A můžou to mít uložený tím, když budou hrát v kvalitním mužstvem, který, mu se bude dařit a bude tam obecná pohoda. Což samozřejmě v Plzni mají k pohodě hodně daleko. A proto si myslím, že je lepší, aby v tuhle chvíli tyhle kluci toho nebyli součástí. Říct jim to na rovinu, ale není chyba v tobě, prostě si mladej, za tři roky, kdyby tady vydržel, oni tam za tři roky nebudou, protože budou v Americe, ale kdyby tam byli za tři roky, tak budou nejlepší hráči toho mužstva. Jo, ale to je za tři roky. Teď je v tom od těch 15 do 19 let je opravdu každý rok strašně znát. Teď pro ty kluky je opravdu lepší hrát za juniory, znova proti svým vrstevníkům, lehce starším, a tam vynikat. Tam prostě si budovat to sebevědomí, že dokážou být, být produktivní. Vidíme to, Adam Benák nastoupil v juniorech Plzně k dvou zápasům, zatím za dva zápasy, gol a nahrávka. Já si myslím, že prostě přesně to potřebuje, bodovat každý zápas, protože kdyby zůstal v tom Ačku, on by tam nějaký body nazbíral, my tam udělal třeba 10 bodů, ale já si myslím, že z dlouhodobého hlediska by mu to mohlo hodně, ne zničit, ale poškodit sebevědomí. Jo, protože opravdu ta soutěž je pro mladý kluky strašně těžká. Adam Benák navíc má relativně čas, protože on jde na draft až za dva roky, takže on opravdu bude mít pro něj důležitý ten příští rok, aby si udělal jméno. Je uh, to trochu jiný případ je u Adama Jeříčka, který bude draftovaný uh, příští rok v červnu. On potřebuje, aby měl dobrou sezónu. A to, že bude hrát prostě druhou, třetí obranu v Plzni, uh, v Ačku, uh, nebude tam úplně vidět, on si to svoje odehraje, ale opravdu, abyste byli draftovaní v první kole, tak musíte předvádět víc, než jenom on si to své odehraje. tak pro ně je důležité, aby získal co nejdřív v této sezóně pohodu a co nejdřív byl produktivní. No, odehrá dva zápasy za juniory stejně jako Adam Benák, zatím je tam bez bodu. Pro Adama je říčka k tomu, aby byl draftovaný co nejvýš, zatím je projektovaný na první kolo tak je důležité, aby tu pohodu a tu produktivitu našel v sobě co nejdřív. Ano, u něj budou důležitý ty uh, turné, který pojede s uh, národním týmem do 18 let, jak tam ty jsou vždycky hodně exponovaný, je tam hodně scoutů, scouti ho ale sledují každý zápas i v ExtraLize nebo v ExtraLize juniorů. Takže pro Adama je říčka důležitý teďka v juniorech získat sebevědomí, začít tam sbírat kanadský body, sbírat hodně kanadských bodů, občas dát do A, ať se odehraje zápas tam, dva zápasy tam. Ale primárně by podle mě hrát za juniory a, a tam si budovat to sebevědomí. Jdeme na rozhovor? Yes. Pavel Kousal, rozhodně hráč, který se v této sezóně vyplatí sledovat. Navíc mu je teprve 24 let, takže má ještě všechno před sebou. Fantom nájezdu rozhodnul vlastně v oba dva, který Sparta v tomhle ročníku hrála proti Pardubicím a proti Třinci a ještě u toho dokázala zaujmout fintou Nikity Kučerova. Jde na to. Jméno, který se hodně skloňuje na začátku sezony, dostává hodně prostoru v těch vyšších formacích Sparty, což je jenom dobře. Já jsem před sezónou říkal, že se mi úplně nelíbí to složení musla Sparty, že jim přijde hodně starý to muslo, je v tom Hráči, který mají to nejlepší za sebou, už nemají moc co dokázat. Pavel Kousel je právě jeden z mála zástupců té mladé generace. A zatím sbírá body pravidelně, takže určitě hráč, který se vydaří, vyplatí sledovat, myslím si, že má přece velkou kariéru a, a myslím si, že poslední roky ukázali, že hráči, kteří jsou relativně mladí, nazbírají nějaký kanadský body, tak a, nechci říct jednoduše, ale v Americe je poptávka prostě pro, po dobrých hráčích z Evropy a není důvod, proč, když Pavel Kousa bude mít dobrou sezonu na Spartě, tak by a, nemohl dostat Nabídku smlouvy Fenhal. To samozřejmě hodně předbíhám, ale každopádně Pavel kousal patří mezi nejlepší mladí hráče v současnosti v extralize. Nebudu to dál prodlužovat, pohodlně se usaďte, a tady je Pavel kousal. Naším dnešním hostem je odchovanec Jihlavské Dukly v Extralize, ale debitoval v dresu Mladé Boleslavy. V ní strávil 6 let až do uplynulé sezóny, během níž se přesunul na Spartu. Útočník, který nedávno pobavil no move goal fintou při nájezdech. Dámy a pánové, Pavel Kousal. Pavle, vítej v podcastu Bombych Tyči. Čau kluci, děkuji za pozvání. Bylo řečeno všechno správně, souhlasíš takhle s tímhle úvodem? Jo, souhlasím, perfektní. Pecka. Samozřejmě musíme se hned dotknout uh, toho nájezdu, té fenty, kterou si udělal. Jak velkou odvahu jsi musel dodat, abys to zrovna v ten moment předvedl? Tak u mě to bylo možná daný tím, že v tom zápase jsem si úplně jako nevěřil ke konci nějak, na nějaký kličky nebo něco, tak jsem si říkal, tak buď bude to pade na pade, no, prostě to tam nechám jen tak je, už jsem to udělal právě párkrát předtím, jako v Plzni myslím, že mi to vyšlo a ještě, ještě doma s Pardubicem a jednou, to už je nějakých pár let zpátky a na tréninku vždycky, když tam skočil nějaký nový golman, tak jsem to zkusil a nikdy to nečekali, tak jsem to zkusil a vyšlo to, no. Ono jako takhle to vypadá hezky, ale já si počím myšlenku Jak Jakuba přemýšlel se nad tím, jak by to mohlo vypadat, kdyby to právě nevyšlo? Jo, už se mi to taky stalo, no, to jsem pak za dementa trošku, ale tak, co se dá dělat, no, Říkaj, je to pade napade ten nájezd, ale většinou to vychází, oni to tady spíš golmani nečekají, no, že musí reagovat na tu hokejku trošku. Pořekajte, že ty už si to takhle při nájezde v extralize dal? Jo, dal, no. Dvakrát už, jo? V Plzni minulý rok jsem taky rozhodl tady tím nájezdem a předtím jednou to bylo v Přáteláku proti Pardubicím a proti Zlínu jsem to nedal. A bylo to, byl, byl kolem toho takový povykloně taky, nebo ne? Ne, to nebylo. To je sranda, jak no, se na Spartě a najednou všechno je vidět. Ne? To nebylo skoro nikde, tam, já nevím, jako Bolka to taky sdílela, ale vůbec to nikde nebylo, možná na Hokej.cz to nevím, ale jo. teďka právě to bylo úplně všude a všichni mi psali, ať se uklidním trošku, jak říkám, za to úplně nemůžu, že já jsem to nepropagoval. Ale to je docela, docela dobrý, ne, jakože jako pocituješ, to, že ta, že ta exponovanost. Tý Sparty je fakt jako obrovská, že to nedá srovnávat s to Boleslaví. Jo, to si myslím, že jako je to úplně někde jinde, no tady tenhle to, celý ten marketing a všechno je takový úplně, když jsem sem přišel právě v tom lednu, jak jsem si říkal, tam samý videa a tohle po příchodu, říkám, co tady budu jako dělat, vůbec nevím a oni jako všechno to mají perfektně zmáknutý, řeknou mi, co, mají, co mám dělat, kam si stoupnout tohle a furt tam chodí někdo s kamerama, na mobily to, to toče, jako fakt to mají úplně, úplně na jiném levelu. No. Ale tuhle fintu, Nikity Kučerová, jak dlouho už to trénuješ? To já nevím, tak on, když to udělal poprvé, tak já jsem to viděla asi poprvé, když měli nějaký to All Stars, tak tam vlastně to udělali v zápase. A tam od té doby jsem si říkal, že to tak jako občas zkusím, no a nevím, tak čtyři roky třeba, ale ne, že bych to dělal jako často. Ono většinou, když si řeknu, že to zkusím, tak to vyjde. <laughs> ty říkáš teda, ty jsme to vlastně říkali, my jsme, jsme spojili rozhovor. Bez chodou my jsme měli, my jsme natáčeli bomby na ledu vlastně ve středu dopoledne a měli jsme tam Patrika Augustu a měli jsme tam Oldu Kopeckého. Yeah. A večer jste hráli vy, to bylo podle mě s pardobicema. Myslím si, že jo. jo. a, já jsem dělal spolu rozhovor o přestávce a já jsem ti říkal, že Olda Kopecký říkal, že si nedělá z ničeho hlavu, že? Uh -huh. Tak to říkal, pak já jsem to splet, říkal to Patrik Augusta, to říkal. Jo, já jsem to potom viděl, já jsem viděl nějaký útržek to, já jsem to nestíhal Jasný. po zápase, abych se na to koukal, a pak jsem to právě někde viděl, to bylo možná i v kabině, to tam běželo. Jo. Tak jsem zrovna viděl, že na půl cesty střince, že už bych se to nevěděl. Jo, přesně. Ale tak, je vidět, že mě znají. Takže... Je to tak, jako, že máš jako lehkou hlavu, že si to nebereš, ty věci, které se ti nepovedou? Jo, většinou jo, no, tak já si myslím, že to je, že to, je jako, že to není nic špatného, protože to říkali pasta třeba, si myslím, že prostě udělá tři kličky a jedna mu vyjde dá z toho gola, že je to lepší, než když člověk nic, neskusí. A to říkal hodně trenéru, takže nevím. No, někdo si to zase naopak bere moc a pak jsou z toho taky vyklepaný. A zase na druhou stranu není dobrý si všechno nebrat. Člověk musí vědět, co je Jo, a ta, a ta lehká hlava je dobrá, jako, to, ti, to, ti, závidím, no, to ti závidím, to je dobrý. No, ono se s... lehkou. Ne, ani těžkou moc. Já byl takový ten, když se dostal gol, tak jsem byl okamžitě, že to bylo a první, to, a co jsem udělal já špatně. Hmm. Ty, co jsi, ty, jsi, co jsi, ty jsi ten, co chyba všech čtyřech ostatních, já měl svýho hrát. Ne, tak to, zase to, to, to zas ne, to zas ne, ale spíš to tak jako neřeším, říkám si další střídání, prostě půjdeme hmm. a dáme golami nebo něco takového. No, já to, je dobrý, to není to poznat, Jakube, že si děláš těžkou hlavu z věcí. No, to v hmm. no, není, není to na tobě vidět, tak jako to proplouváš Děkujeme, a vypadáš tak jako, tak jako jistě. Beru to jako kompliment, ano. <laughs> Beru to jako kompliment, no, no. no ne, protože ono se o tom jednoduše mluví, ale to si jen tak jako neřekneš, nebudu si z toho dělat hlavu. Prostě nějaký hmm. seš a už to nezmění, že? Taky si myslím, no jako jde to trošku asi změnit, vím, že kluci pracují s mentálníma koučema třeba nebo takhle, ale nevím, jestli to člověk musí mít asi od malička do že to tak jako moc neřeší. A můžeš uvíct nějaký příklady hráčů, který pracují s tímhle, s touhle psychikou, s koučema? Tak já vím, že chlápa teďka třeba říkal u nás, že s někým pracuje, že ten je právě vyklepaný občas, ale teď, že jako s tím pracuje, takže lepší. Já vím, že fotbalisti s tím pracují, že vlastně Láďa Krejčí měl nějaký rozhovor o tom a takhle, takže nevím, neči taky. Jo, tak tady, mě to je to, když jsi jako v klidu, tak to není špatný se o tom občas promluvit a, hmm. a, najít nějaký, něj, najít nějaký... Techniky. Jak se z toho dostat na no, no. Přesně, být na to, připra to připravený. To neznamená, že jako nutně je v tobě něco špatně, ale prostě je to další mm. součást mm, to další bylo. součást přípravy. Jenom, abychom se dostali od, od té finty, Nikity Kučerova, abychom to uzavřeli, máš v rukávu ještě nějaký další finty třeba? Který o to můžeme čekat v nájezdech? Já jsem hlavně dělal ještě jeden jako blafák. To neříkej, jaký ale... Ale no, to právě jsem chtěl dodat, že to nemůže říct, aby, <laughs> aby to ty golmani nečekali. Jako že jo? dělal, takže FXRLize už to taky. už se... jsem párkrát udělal a. Nevím, tak ono tam toho je hodně, záleží taky na Golmanovi. Vadí mi teda, když je Golmana má obrácený gard, to jako je hmm. těžký, to pak nevím, co na to vymýšlet. Hmm. Ale máš to rozmyšlený vždycky každý nás, když, když uh, začínáš, nebo to řešíš za chodu? Ne, to ne, spíš záleží, záleží, co tam je za Golmana a záleží, jak moc je třeba vyjetej, nebo jestli, jestli, je hodně zalezlej v bráně, protože když je zalezlej v bráně, tak tam je těžký už pak jeho nějak jako poslat do rohu, že, jo, že, většinou už nejde. No. Hmm. Pavle, mě samozřejmě zajímá vaše spojení s Ondrou Najmanem, protože to je skoro až neuvěřitelné, jak ty vaše kariéry se kopírujou. Od kolika let vy se znáte? No to nevím, tak asi od... Já jsem začínal hokej v šesti, tak asi od šesti, od sedmi let, jako už tak nějak jsme spolu asi trénovali, no. Ale to jsme ještě o sobě úplně jako nevěděli, my jsme okay. spolu začali hrát až díl, že já jsem hrál, vždycky, on hrál vždy vždy první lineu, já jsem hrával v druhý většinu, že jsme spolu nehráli, ale nevím od kdy, no, tak... Vy jste stejné ročníky? Jo. Takže jste spolu byli v, já v hlavě, jsem... v jako... Jo, ale do třídy jsme spolu nechodili, protože já jsem v listopadu, takže já jsem chodil o třídu níž. Jo, OK. Ale v hlavě, nevím, no, já jsem vždycky hrál jako s nima, takže nevím, nedokážu říct, ale v lajně spolu jsme třeba od 8. třídy, bych řekl, možná i. To je síla, teda, no. No, no takže uh, tam potom, když jste odcházeli z hlavy do, do Vrstenhákelík, do Spoken, tak. Uh, byla nejříž jako, že byl jeden, pak se tomu přidal druhý, nebo od začátku se to řešili společně? No, to jsme řešili, to řešil nějak agent jako hlavně a řešili jsme to nějak spolu, že by bylo dobré, kdyby jsme tam šli jako spolu do stejného týmu, že by nám to mohlo jako pomoct, no a úplně nám to nepomohlo. Nepomohlo to? No, moc ne, jsme tam chytli trenéra, který moc neměl rád jako Evropany, že prostě měl rád takovýto to nahodit, tam hmm. se srazit, porovat se před bránou a jít střídat, no a my když jsme nevím, jeli, nahráli jsme si to u Modrý a třeba jsme to ztratili dvakrát v zápase, tak už na nás koukal, že nás chce zabít, další zápas jsme nehráli, že jo. Bylo to takový, ale samozřejmě dobrý i po naučení pro nás trošku, ale tam nám to úplně, úplně nevyšlo. No. Tam mě napadá, jestli vlastně to nemuselo být na škodu, že jste tam dva takhle spolu. No tak my jsme, Oni hnedka na začátku nás dali každýho na jinou stranu města úplně, že my jsme se víceméně viděli jenom na Zimáku. Jo. Tam se v kabině nesmělo mluvit česky, že jo, takže hmm. tam anglicky jenom, takže jsme tam spolu to moc neřešili. Jako, psali jsme si samozřejmě, ale nevím, na Škodu si myslím, že ani ne, Zas podle mě, kdybych tam byl úplně sám, tak takhle jsem aspoň mohl nějaký problémy jako pořešit s ním, že jo. Když bych tam byl sám, tak bych, se pok bych pokecal akorát s těma biletama a s tím spoluhráčem, s kterým jsem bydlel, ale takhle, když tam byl najmě, jak to bylo trošku lepší. Máte nějak jako, mě třeba rozdělený, že ty si víc dával goly, Ondra nahrával, nebo jsi nějak, jak to vyplnulo? To nevím, jako najmy ten je spíš takový, že furt někoho hledá. Jo. jo, ale oni mu to všichni říkají a on to jako sám ví, ale furt stejně někoho hledá, takže já nevím, to asi tak vždycky bylo. Já jsem vždycky měl rád On měl vždycky radši rozběhu a ovečky na už od malička jako. A ovečky vždycky dával goly, jak jsem chtěl mm -hmm. taky dávat góly, no, takže Kápo. asi to. Kápo. Tak nějak bylo už od malička. Za goly, goly se platí víc peněz. Tam <laughs> <laughs> Myslíš z toho levého kruhu golfákem pořád stejně a pořád dává góly, jo? No, tak to takových už asi moc nebude, ale to bych taky chtěl, ale to je těžký. <laughs> no tak na spartě asi špatně zkoutovalo, ne? Když vás nenechají hrát spolu teďka? No, tak to není úplně na nás, že jo? <laughs> to <laughs> to, no. to si musí někdo tam. <laughs> Chápu. No. No a proč, když jste se vraceli z Ameriky, jakým způsobem se vyvinulo to, že půjdete do Boleslavy? No ono už to totiž bylo, než jsme šli do té Ameriky, tak my už jsme podepisovali v Mekáči na 66. právě přestup do, do Boleslavy, že nás Boleslav koupila a my už jsme tam vlastně jeli letní s norma s ještě předtím, než jsme odletěli do té do Ameriky. Takže potom už vlastně jsme byli hráči Boleslavy, když jsme se vraceli. A Boleslav, když vás podepisovala, tak věděl, že půjdete do Ameriky? To si úplně nemyslím. Tak to asi nebyl šťastný, ne? No, moc ne, no. <laughs> <laughs> jo, tam, byl tam nějaký tlak jo, byl tam, tam vlastně trénoval v tu dobu Franta Výbornej a pan Jelínek mm -hmm. a vím, že pan Výbornej za náma přišel a říkal něco, nasrali jste mě, ale ať se daří a pak odcházel jen tak si říkal, jako... Čuráci. <laughs> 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 já, tak jako oprém. já oprém no, něco takového nám tam řekl právě, to bylo poslední a pak říkal jenom, ať se nám daří a takže to asi nevěděli. No. A to vám bylo 17-18? Jo, nějak tak. Takže oni vás do, do, Boleslavy podepisovali s tím, že s váma nějakým způsobem počítají do Jo, víceméně. No. A ale to nám úplně agent jako neříkal, protože my jsme vlastně hráli jednu sezónu v té juniorce v hlavě a rovnou jsme řešili, že bychom chtěli jít do té Ameriky, takže ona nám ani neříkal, že když byste tady zůstali, tak můžete hrát v Ačku, v bolce nebo něco takového. Ok, to tak mi jsme... okay, tak to také vysvětl, vysvětlí, vysvětl, <kuh> <kuh> už, už to je pár let zpátky, tak snad to nebude vadit, jako vaše uvažování, že vlastně jako vy chcete jít do Ameriky, máte to v řešení, ale zároveň se domluvíte, že půjdete do Boleslavy. To bylo takové jako záchranná stít, kdyby náhodou ta Amerika se nepovedla? No víceméně, protože jsme věděli, že tam jako bude, že nás tam chtějí, že budeme hrát až tak extra ligu, když bychom se vrátili. Jasně. A vyhlavě, tak tam. Já jsem nebyl za celou dobu vlastně vyhlavě ani na žádném tréninku jako s Ačkem, nic. Jo. Vůbec jsme tam nedostali, nebo nabízeli mi nějakou smlouvu. Si myslím, a já jsem tu smlouvu asi ani neviděl že nevím, jestli mi taťka, nebo já ani nevím, kdo ji vlastně dostal. Hmm. No ale tam se dávaly takové smlouvy, já nevím, jak to je teďka, ale před těma 6-7 rokama nebo už možná i víc. Takže to byly třeba, nevím, pro 15-letý kluky jako 3000 a museli bychom tam jako, a potom už bychom nemohli ani do té Ameriky, že jo, nebo takhle. Takže nevím, tam jako nějak to prostě nefungovalo v té hlavě úplně, že bychom dostali možnost hrát v té první lize a Nevím, agent asi nějak to jako vyřešil, že by bylo lepší, kdyby jsme šli do té Boleslavy, že tam dostaneme šanci a mají tam jako farmu v ústí a takhle, že by ja. jsme hráli dospělý hokej a řešila se ta Amerika. No. Akorát jsme teda asi mysleli, že tam vydržíme díl trošku. No a teď mi ještě řekni, vlastně, vy jste museli oba dva projít tím stupním draftem, že jo, tím import draftem do, do té juniorské soutěže, mhm. kde bylo nějaký, nějaká míra rizika, že třeba byste neskončili ve stejném můžstvu. To vůbec nevím, já jsem o tom vůbec nepřemýšlel, ne? on nám agent řekl, že to tak prostě bude a okay. když vybrali prvně najmyho, tak já jsem, to právě jsme byli i v kabině a kluci říkali, kouk si co je, nejseš draftovaný, vole, ty tam nejdeš, jo, já jsem úplně tak jako znejistil, nevřejmě, já jsem to nesledoval, mm. jsem nevěděl, že už jako se draftuje a pak když mě draftovali, tak nějak jsem to jako neřešil v turbu fakt. Okay. Hm. Ale teď před chvilkou si řekl, že tvůj plán byl v té Americe zůstat delší dobu. Byla z toho jenom jedna sezóna. Co se tam stalo? Nepřišly nabídky, nebo vám to znechutil ten trenér, který se k vám choval, tak jak se k vám choval? No, spíš bylo blbý to, že jsme jako skoro nehráli. No, že samozřejmě bodově se taky nedařilo. Možná, kdyby, jsme, kdyby nám tam napadaly nějaký body, tak by nás jako hrál trošku víc, ale nevím, spíš takový, že ten hokej, no, my jsme tam šli hlavně kvůli hokej, aby jsme se zlepšili jako hokejově a to úplně tam jako nepřicházelo, no. hmm. že to bylo taky těžký kvůli tomu trenérovi a tak, no a pak jsme řekli, že už tam nebudeme, takže jsme se domluvili v Boleslavi, že jdem do Bolky a oni toho trenéra vyhodili. Fakt jo? <laughs> no, jasně. <laughs> tak se na to řekli, tak ne, ne, No to už nešlo. <laughs> <laughs> Ale pak jako trošku jsem toho litoval zas na druhou stranu, potom v Bolce jsme dostali šanci, když tam přišli vlastně, tam taky nějak vyhodili trenéry, jsme byli v Ústí, první sezónu jsem byl, no a potom Radim Rulík, vlastně pan Hořava a Pampa teda tam přišli a ty si nás vytáhli ještě s Oskarem a hráli jsme čtvrtou lajnu a pak jsme se postupně tam nějak hmm. propracovávali. Spoluhráči si z tebe trochu dělají uh, sranu, že jsi vesničan, protože ty se narodil v, nebo v Jihlavě, ale pochází z Brtnice u Jihlavy. Ona <laughs> i Boleslav je takový, dá se říct, jako malý město, jo. nebo jako ves, vesnice. Mm. no, <laughs> tak, jako, jaký pak pro tebe byl uh, přechod do Prahy? Pokud vás naše povídání s Pavlem baví, tak nemusíte zoufat. Máme pro vás ještě další více jak půl hodinu na našem kanále na webu herohero.co lomeno bomby Tam Pavel mluví o tom, proč šel na Spartu a ne třeba do Pardubic. Bavíme se s ním taky o tom, jak asi v budoucnu budou vypadat samostatní nájezdy, jeho vztahu s trenérem národního týmu Radimem Rulíkem, o jeho autě, které se jmenovalo Květa, anebo o tom, proč měl tak velký, proč měl tak velký jazyky na bruslích. Takže běžte teďka na herohero.co lomro bombiktyči, tam tohle všechno je. Děkujeme Pavlovi Kouselovi za jeho čas, že dorazil sem do studia, ono ostatně nemá to až tak daleko. Já si mají to blízko Pražáci. <laughs> Ale to vůbec nevadí, protože snaha, prostora, chuť a čas se cení. Takže děkujeme Pavlovi za skvělý rozhovor. Přesně tak, děkujeme, děkujeme Pavlovi. No a děkujeme i vám za pozornost. A... Příští týden jsme tady zase zpátky. Jsme úplně všude. Bomby na ledu, bomby k tyči, bomby živě. Najděte si nás tam, kde se vám nejvyslíme a my se nás budeme zase těšit. Čus! Čau.